Tak, Tereza Koplová porazila Rozálí Dohnalovou v prvním zápase kvalifikace turnaje v Brně 6-0-6-1. Jak byste zhodnotila dnešní zápas? Začala jsem, takže jsem byla trochu stubla, hrálo se mi hůř a pak si myslím, že už to bylo dobré, že jsem to zvládla normálně. Nevadilo vám ani dlouhé čekání na zápas a nová soupeřka? Tak co jsem měla dělat, že mohla jsem říct ne, ale nejsem taková, takže radši jsem hrála a dopadlo to dobře. A jak se vám hrálo na té antuce, která pod včerejším deští asi nebyla nejlepší? No tak já tady tohle počasí moc nemusím, protože pak mi to moc nelítá, ale dneska mi to docela letělo, takže v pohodě. Ve druhém setu se to na pár gemů trošku zkomplikovalo. No já jsem trošku už si myslela, že to půjde a trochu jsem začala hrát opatrně, ale nakonec jsem to dohrála. A jaké máte ambice do tohoto turnaje? Tak to se nedá říct, dohrát každý zápas a pak vyhrát nebo prohrát.